Dobrý den, milí diváci, vítám vás u dalšího vysílání Hvězdných rad. Tentokrát se zaměříme na měsíc březen roku 2021 a podíváme se, co nás čeká o novoluní, které nastane 13. března a potom 28. března bude úplněk. Takže v sobotu 13. března nastává novoluní v rybách a bude to v 11 hodin 21 minut dopoledne. Takže to je velmi důležitý čas, zvláště pro znamení ryb a pro lidi, kteří se narodili s ascendentem ve znamení ryb, s Lunou, Merkurem, Venuší v tomto znamení, kteří prostě mají velký potenciál tady toho znamení vodního, citlivého a tak dále. Co je vlastně novoluní? Novoluní je, když se slunce dostane do takzvané konjunkce, čili je vedle, je blízko slunce, takže ve stejném znamení, jako je slunce. A teď víme, že je období, kdy vlastně mají narozeniny právě jedinci ve znamení ryb. Tak ta energie té luny a toho slunce se sčítá, takže ten vlastně den je velmi silný. A jak už jsme si řekli mnohokrát, ale vlastně opakování je určitě dobré, zaměříme se v tento den na nové začátky, na věci, které chceme vlastně ve svém životě změnit. A protože ryby jsou ty intuitivní, citlivé, mají tu fantazii, jsou to ty vizionáři také, je to vlastně to poslední 12. znamení zvěrokruhu, taky velice často se říká, že vlastně ty rybičky obsahují všechna předešlá znamení. Takže vlastně to je takový vlastně znamení, který je velmi intuitivní, jak už jsem řekla, a taky vlastně dokáže spoustu věcí načíst, aniž o tom třeba nějak jako dumá. Je to úplně takový přirozený pro ně, že vnímají věci mezi nebem a zemí. Takže v tento den máme určitě možnost, aby jsme dali do pořádku sami sebe. Abychom si uvědomili, co opravdu v životě chceme, čím chceme vlastně, s čím chceme skoncovat, ale tomu nedáváme tu energii, tomu nedáváme naše myšlenky a spíš se zaměříme na to, co opravdu ve svém životě chceme. A on je zároveň 30. lunární den a ten má symbol zlatá labuť. A je to vlastně poslední den lunárního cyklu. A je to velmi krátké období, kdy se snažíme opravdu takové opustit ty negativní vzorce a taky zároveň odpustit lidem, s kterými máme třeba nějaké vlastně nedorozumění nebo zažíváme s nimi nějaké napětí. A je to dobrý čas také ke splácení dluhu. Zkrátka dáváme věci do pořádku. A také ti, co se zabývají více mystikou nebo ezoterikou, tak v tento den je velmi vhodný k tomu, aby si vytvořili nebo pořídili nějakým způsobem ochranný amulet nebo nějaký talisman, nějaký kamínek, něco, co jim bude dávat energii, něco, na co se třeba můžou vlastně poutat určitý něco jako šem pro goléma, protože i my potřebujeme vlastně mít takové ty spínače, že víme, že vlastně se na něco zaměříme a že to nám pomůže vlastně k té harmonizaci, k tomu srovnání těch myšlenek. A může to být samozřejmě meditace, může to být modlitba, může to být nějaký rituál, kdy prostě opravdu v tomto období spojený samozřejmě s vodou, protože ryby jsou vodní znamení, takže můžeme udělat si i koupel. Takže tak, první lunární den je vlastně zase, on trvá od novoluní do prvního východu luny a čím je kratší, tak tím je intenzivnější. Takže v tento den máme vlastně 30. den a také zároveň první den lunárního cyklu. A symbolem tady toho dne
je lampa, světlo, lucerna, ale také třetí oko. Takže je jasné, že je důležité věnovat čas duchovní očistě. A vlastně zapálíme si, uděláme si rituál, třeba zapálíme si svíčku. A dobrá je určitě barva modrá, tyrkysová, ale i růžová nebo bílá, která je taková univerzální, evokuje nám čistotu. A vlastně v tom, když se soustředíme na ten plamen té svíčky, tak se snažíme vlastně zbavovat se všech negativních myšlenkových vzorců a naopak si vizualizujeme svoje přání pro budoucnost, to, na co se chceme zaměřit, čeho chceme v životě dosáhnout a tak dále. Tento den je také vhodný pro to, abychom dělali vlastně nějakou fyzickou očistu, aby jsme vlastně začali třeba je jaro, tak nějakou detoxikací, aby jsme se zaměřili na náš jídelníček, kdy zkusíme vypustit věci, které vlastně nám víme, že nás zatěžují, naše tělo. Určitě se vyhneme nadbytku kávy, alkoholu, nějakých i léků, bereme jenom ty léky, které opravdu jsou jako nutné pro chod našeho těla. Jo, můžeme dělat různé vlastně čistící kůry, pít různé čajové směsi a tak dále, nebo si dát jenom nějaký jablečný den, třeba rýžový den, ovocný, zeleninový den a vlastně dojde k takovému odlehčení našeho těla a to se promítá samozřejmě, protože všechno je spojeno, tak i v naší hlavě, ta hlava je pak taková lehčí, jo, takže i to je určitě vhodné. V tomto cyklu vlastně novoluní se učíme přijímat. Jo, ty věci, které k nám přichází, často jsou to věci, které se nám třeba nemusí úplně zdát a líbit v podobě různých lidí, v podobě různých situací, v tom, že se určitý věci v našem životě třeba nedáří úplně, jo, tak máme přijmout opravdu i to, co je vlastně pro nás náročné a těžké a to právě zažíváme teďka celoplanetárně, s tou pandemií, takže je to taky věc, kterou musíme projít, kterou musíme nějak zvládnout a především bojovat s nějakými obavami a strachy a chránit se, co nejlépe umíme, těch návodů prostě, a jak udržovat zdraví a zbytečně neriskovat je samozřejmě spoustu a každý si vybere to, co je mu blízké. Takže ryby a novoluní v rybách je taková očista, zvláště v té duchovní, duševní sféře, ale nesmíme zapomínat samozřejmě i na naše tělo. A ryby právě ovládají končetiny, vlastně chodidla, kotníky. A když si uvědomíme, jak ty chodidla jsou malá a jak drží celé naše tělo, takže jim věnujeme péči, staráme se o ně, můžeme vlastně i sami zkusit nějakou reflexní masáž, třeba těch návodů zase na internetu a v různých knížkách je spoustu, natírat ty nožky naše různými krémy, gely, oleji a děkovat jim za to, že nás nosí celý život. Takže toto novoluní je opravdu dobré k takovému novému startu, protože to jaro je tedy před námi. Milí diváci, zamíchám karty a podíváme se, co nám tarot, velká arkána zlatého tarotu, řekne k novoluní ve znamení ryb. Co si máme uvědomit v tento den? A je to zpráva pro všechna znamení. Vytáhla jsem kartu s číslem 16 a je to karta věž. A karta věž vždycky ukazuje na nutnost změn. A jak se říká, nepracuješ-li sám na sobě, bude na tobě pracováno. A to je právě tato karta. Jestliže neděláme změny, nechceme nic ve svém životě odevzdat a zároveň
přijmout to nové, tak může přijít nějaký rázný zásah a tady vidíme tu věž a ty osoby, které vlastně tím zásahem padají k zemi a ty změny prostě jsou rázné, náhle a vidíme, že nepříjemné. Zároveň se podíváme na zprávu z říše minerálů a krásných kamenů, který ten kamínek nás může v tomto období novoluní ve znamení ryb posílit, pomoci nám a zharmonizovat nás. Tak. Je tu krásný kámen, který, vidíte, se jmenuje Tyrkys. A Tyrkys je úžasný kámen, který vlastně nám pomáhá k lepší komunikaci, k tomu, abychom se dokázali opravdu otevřít, aby jsme vlastně s druhými komunikovali, povídali si upřímně, ze srdce, abychom se nebáli. A vlastně tento kámen je také kamenem obchodníků. Kamenem, který je velmi vzácný v současné době, protože spoustu kamenů se za Tyrkys vydává. Jsou barvené různé houlity a tak dále a také různé třeba takzvané rekonstruované Tyrkysy, což je vlastně drť z Tyrkysů, která se lepí dohromady. Takže opravdu sehnat originální, opravdový Tyrkys je dnes těžší než v minulosti. Takže tento kámen nám přináší takovou příjemnou vibraci výměny informací s druhými lidmi. A je před námi úplně v neděli 28. března. Tento úplněk je ve 20 hodin 48 minut a je ve znamení Panny. Sice Luna bude přecházet do znamení Vah, ale podle vlastně takových lunárních zákonitostí je vlastně tento úplněk znovu tedy ve znamení Panny. Lunární zákonitosti jsou jiné než astrologické. Takže je to 16. den lunárního cyklu a jeho symbolem je motýl. A je to vlastně takový den harmonie, čistoty, rovnováhy. Nemáme vlastně se rozčilovat zbytečně. Snažíme se eliminovat všechny stresující faktory v našem životě. To znamená i lidi, kteří jsou negativní, různý situace, vyhýbáme se jim a ladíme svoji duši na pozitivní věci. A můžeme zase vlastně se věnovat určitě našemu tělu, trošku se rozhýbat, protože jaro už je v plném proudu, že jo, vlastně sluníčko vstoupilo 20. března do znamení Berana a začalo opravdu tedy to jaro. A věřme, že vlastně i ta příroda se probouzí a s tím sluníčkem, že se budeme probouzet vlastně s těmi paprsky slunečními i my, že opravdu ty paprsky, to slunce nám dodává tu energii, dobrou náladu a takový ten nový náboj do toho vlastně nového roku, který opravdu začíná tedy teď v březnu. Tak, úplněk je vlastně taková, to je postavení slunce a luny, kdy slunce je teď ve znamení Berana a luna je v protilehlém znamení a to je právě na tom pomezí Panny a Vah. A vlastně to slunce ozařuje lunu, která víme, že nemá vlastní světlo, takže vidíme i ze země vlastně ten měsíc, tu lunu v tom světle. A je to velmi mystické a silné. Prostě úplněk ovlivňuje, víme, že ovlivňuje chody v přírodě, a cykly, a ženský cyklus, že vlastně to všecko na nás působí, prosím, ať již tomu věříme, anebo nevěříme.
Panna je znamení zemní, ovládá vlastně zažívání, žaludek a tak dále, takže bychom měli věnovat v tento den taky pozornost našemu jídelníčku, to, co jíme, zase vlastně vybírat ty prostě potraviny, které jsou pro naše tělo ty nejlepší. Takže tento úplně hodně ovlivňuje znamení Panny, sluneční znamení Panny, taky ty osoby, které mají vlastně ascendent ve znamení Panny a další důležité osobní planety v tomto znamení. A víme, že vlastně znamení Panny ovlivňuje v horoskopu šestý dům a to je oblast právě práce a zdraví. Takže se zaměříme i vlastně na naší profesi, na činnost, kterou chceme vykonávat. Zamyslíme se nad tím, co je pro nás vlastně to podstatné, jestli nás naše práce opravdu těší, baví a vlastně tento den je vhodný k takové hlubší analýze a ponoru do toho, čemu se chceme ve svém životě dál věnovat. Vlastně je to i vlastně oblast třeba studijní, kdy se máme zaměřit na nějakým způsobem na to, jak si chceme rozšiřovat svoje znalosti. To by mělo být vlastně celoživotní krédo nás všech, že se učíme stále a znovu a další věci, které nás těší a baví. Protože víme, že mnoho lidí vystuduje určitou školu nebo nějaký učební obor a ve svém životě se věnují úplně jiné práci, protože je to přitáhne prostě, protože to je ta jejich přirozenost, to je to, kam je to vede. A opravdu v tom věku 14-15 let my ještě nevíme, kým jsme, my se hledáme celý život. Takže právě někteří lidé vlastně to poznají až v nějakém středním věku, vlastně co je těžší, co je láká a víme, že máme tu práci dělat takovou, která nás opravdu baví a dáváme jí hodně energie i času a pak se nám to opravdu vrací. Takže v tento den úplňkový se zaměříme zvláště na práci a naše zdraví. A protože jsme v tom období jara, tak je i dobré opravdu zase, stejně jako u toho novoluní, tak jako věnovat pozornost té oblasti toho zažívání. Třeba se někde poradit, načíst si, co zrovna pro vás bude vlastně dobré pro to, abyste pročistili vlastně ten zažívací trakt. Udělat si třeba nějaké ty dny, kdy jíte méně, hodně pijete, zaměřujete se i na pitný režim, protože ten je taky velmi důležitý a určitě velmi důležitý je taky výběr kvalitních potravin, omezit nějaké kořeněné potraviny, hodně solené, samozřejmě konzervované a jestliže jíme maso, tak vybírat opravdu ty kvalitní to kvalitní maso. A zamícháme zlatý tarot, velkou arkánu na období toho úplňku nedělního ve znamení Panny na přelomu Panny a Vah. Takže zprávu pro nás, pro všechny, na co se máme zaměřit právě v tomto období. A vytáhla jsem kartu, která má číslo 21 a je to karta svět. Tady mi to evokuje vlastně to, že máme myslet ve svých modlitbách, meditacích, nejen na sebe, na tu nejbližší rodinu, přátelé, ale máme vlastně tu energii těch pozitivních přání a modliteb posílat do celého světa. Pro celý svět, protože právě náš svět se musí uzdravit. Musí se uzdravit nejen od té pandemie, ale musí se uzdravit i naše srdce, naše mysl a tak dále. A já jsem se ptala v jedné meditaci, jsem se ptala, co máme dělat a bylo mi řečeno, že máme vytvářet ten nový svět. Nejdřív v myšlenkách, mentálně představovat si, jaký ten nový svět by měl být podle každého, jaké by měly být vztahy mezilidské,
jak bychom se měli chovat jeden k druhému, k přírodě, jak bychom měli milovat svoji matku, tu zemi, a jak bychom se měli věnovat, jak bychom měli věnovat čas těm podstatným činnostem, těm, které přinášejí blaho nejen nám, ale i ostatním, tomu celku, protože my jsme jednota. Milí diváci, a zároveň vyberu ještě jeden kamínek, který nám pomůže k tomu, abychom léčili svoje těla i mysl. Vytáhla jsem kámen s číslem 12 a je to modrý achát. Achát je celkem běžný kámen, kterému se taky přezdívá matka kamenů. Je velmi běžný, má různé vlastně barevné spektrum od prostě těch zemních tónů přes prostě ty zelené, modré, jak jsem říkala, hnědé a tak dále. A tento achát, tam vidíme i takovou jeskyňku modrou, je úžasně krásný, zelenomodrý. A on nám může vlastně evokovat všechny ty děje v té přírodě. Ta zeleň může evokovat vlastně ten zemní element a ta modrá, ta může evokovat ty vlastně hlubiny toho moře, to spojení země a vody, to uzdravení celé té naší planety, země, kterou máme vlastně mít rádi stejně, jako máme rádi sebe a své blízké. Takže to je taková zpráva, že bychom měli vlastně i ty kameny, které jsou těmi nejstaršími obyvateli tady té země, vlastně chránit. Měli bychom je vlastně si jich vážit a očišťovat je taky, pracovat s nimi, děkovat jim za tu energii, kterou nám předávají. Takže milí diváci, já vám přeji, aby celý měsíc březen prošel i v těch omezeních, které teď zažíváme, aby jsme jimi prošli co nejlépe. Takže těšme se na měsíc duben, který nám přinese to rozvolnění, věříme tomu, víc svobody a času s našimi blízkými a na místech, které máme rádi. Budu se na vás těšit, mějte se pěkně, opatrujte se, naschledanou.